Dobrý den. Já vám tady dnes povím o tom, jak bojujeme vlastně v našich obou, v podstatě obou týmech s phishingem. Obecně se zmíním o sociálním inženýrství, ukážu vám nějaké příklady phishingu z poslední doby a vysvětlím vám třeba, jaký je rozdíl mezi postupem pro CZ doménu a pro zahraniční domény. Takže co my vnímáme, je to, že sociální inženýrství začíná být opravdu jako obrovský problém. Je to, samozřejmě problém to byl vždycky, ale poslední dobou těch problémů, těch útoků a tak dále přibývá. Ty útočníci jsou čím dál drzejší a čím dál lépe, jako čím ty jich třeba ty phishingové weby jsou čím dál tím jakoby lépe udělané, vypadají čím dál víc jako ty originální. Objevuje se nejenom phishing, ale i smishing, vishing, to znamená to, že vám někdo pošle SMSku, ve které se vás snaží vylákat na nějaký podvodný web, nebo vás vybízí k instalaci nějakého balíčku, třeba do mobilního telefonu. Objevují se volání, kde vám někdo volá, tvrdí, že je z vaší banky, nebo že vám nabízí nějakou skvělou investici a podobně. Samozřejmě se objevují podvody všeho druhu od různých podvodných prodejů a nákupů na bazarech přes falešné e-shopy, investiční weby, různé vztahové podvody na sociálních sítích, jo, a tak dále. Zároveň jsou to prostě kampaně šířící malware. Podle některých jako expertních odhadů je 90% úniků dat spojeno vlastně s phishingem a nějakých 98% útoků obecně má jako svoji součást sociální inženýrství. Tady potom dole můžete vidět, jak nám v posledních letech ty phishingové útoky vlastně narostly. Je potřeba si uvědomit, to jsou naše statistiky, a je potřeba si uvědomit, že k nám se opravdu hlásí jenom to, co se nepodaří vyřešit jinou cestou. To znamená, k nám opravdu ty třeba phishingové stránky jsou hlášeny ve chvíli, kdy se ten, koho se třeba týkají, obrátí na toho, u koho to běží ta phishingová stránka, on třeba nereaguje, nekomunikuje. Samozřejmě není to tak vždycky, ale mělo by to tak správně být. A vidíte, že nám ty čísla od toho roku 2020 jako docela výrazně narůstají. Ještě pořád nemáme konec roku a už jsme zase překonali vlastně čísla z těch předchozích let. Jo. Takže opravdu je s tím jako hodně práce. Uvidíte i ty statistiky pro ty české domény za chvíli. Takže nejdřív se podíváme na ty zahraniční a jak to tam vlastně. Takže ty zahraniční, jak je vlastně řešíme? Řešíme vlastně prostřednictvím národního týmu CIR.cz, využíváme tam vlastně různé kontakty, které máme v zahraničí a tak, a to, že vlastně ta komunita nějakým způsobem dlouhodobě spolupracuje. Je nicméně potřeba říct, že ta úspěšnost je samozřejmě velice jako různorodá, takže někdy se to jako podaří rychle, někdy to může trvat opravdu jako neskutečně dlouhou dobu a někdy se to třeba nepodaří vůbec ty stránky zrušit, nebo to prostě dřív třeba dokáže zařídit někdo jiný, třeba policie, díky nějaké jako mezinárodní spolupráci, a to už trvá teda opravdu jako hodně dlouho. A jakoby v tomto případě se typicky ruší hosting, nikoliv ta doména, takže pro toho útočníka není problém případně tu doménu vzít nasměrovat někam jinam a tam si ten samý obsah vlastně rozjet znovu. Tady můžete vidět příklad takový jako až jako úsměvný investiční, falešný investiční web, bylo to na doméně .com, a když vlastně právě jedna z těch problematických, který se dlouho nedařilo schodit, dokonce na to upozorňovala i Česká národní banka a tak dál. Byly tam poměrně jako velký, nebo lidi tam jako proinvestovali spoustu peněz, ale když se na to jako podíváte, tak tohle prostě byl nějaký, to bylo fakt udělané nějakým automatickým překladem. Tam je prostě přeložený třeba support jako podpěra, jo, nebo floating spread je pomazánka nějaká, plovoucí pomazánka, pozor, jo, že to, jako tohle nikoho nevaruje, je opravdu jako zarážející. Pravda je, že samozřejmě ta první stránka, ještě jako tam si ještě dají záležet, tam si to možná nechají od někoho čeknout, ale když si to trochu proklikáte, tak prostě vidíte, že jsou tam takovýhle jako šílenosti. A do tohohle někdo, jako lidi nalili jako opravdu desítky milionů, jo. Takže to není žádná jako sranda, fakt to funguje i takhle bizarní věci. Jiný příklad, Comky Zoo. To je vlastně stránky, které napodobovaly zoologickou stránky Zoo Praha. Není to tak dlouho, já bych řekl tak 2 měsíce zpátky. Tady vlastně byla možnost si koupit nějaké stupenky online a potom následně vlastně jakoby si samozřejmě za to zaplatit pomocí vaší platební karty. Tady teda zrovna v tomto případě ty Comky je opravdu těžký odstraňovat, ale zrovna v tu dobu kolegové, kteří u nás jinak dělají penetrační testování, zrovna neměli žádnou zakázku a trochu se jako nudili.
zachytili, takže tomu útočníkovi to trošku jako zpestřili tím, že si napsali skript, který tady přes, protože on ty nazbíraná data, ty informace o těch platebních kartách vlastně posílal na nějaký kanál na Telegramu. A tam si to sbíral. Takže kolegové si teda napsali nějaký skript, který mu tam posílali potom různé fejkové karty, takže se tím možná probírá dodnes. Jo, takže tady je pro něj zkaz, pokud se dívá, tak doporučuju v době, kdy chce dělat teda ty útoky, tak aby si u nás objednal penetrační testování, aby kolegové jako měli nějakou jinou zábavu, protože jinak se mu to bude dít pořád. Tak. Teď se dostáváme k doméně CZ, tak ta je řešena interně, jakoby interním bezpečnostním týmem CZ NIC CIRT. Je to spíš takový, jakoby, jsou to v podstatě ty samý lidé, jo, ale navenek to rozlišujeme i proto, že prostě tady v tom případě třeba využíváme jakoby informací o držitelích domén a tak, aby to navenek bylo zřejmé, jakoby proč ten přístup na základě jakýho, nějakého jakoby právního oprávnění máme se tam vlastně koukat. V tomhle případě je to lepší, protože za prvý to probíhá poměrně rychle a za druhý je vlastně zrušena celá delegace té domény, ta doména je vyřazena ze zóny, takže neruší se sice obsah, ale zruší se primárně ta doména, takže to on už si nemůže nasměrovat nikam jinam ten útočník. Postupujeme podle naší interní směrnice, tady máte jeden příklad s Českou poštou, jako na konci budu mít víc, abyste viděli, jak různorodě to vypadá. Takhle vlastně chodila vlastně uživatelům finanční zpráva pro vás. Chodí to typicky vždycky v době kolem února, března, vždycky době, kdy se řeší daně a je tam vlastně jako, že vám budou vracet nějakou finanční částku z daní a budou to vracet prostřednictvím České pošty, neptejte se mě proč. A následně se dostanete na stránky, kde si můžete vybrat, jakou banku máte, abyste se do ní přihlásili. Jo. Tak. Jak tedy ten proces toho zrušení delegace funguje? V podstatě jakoby my přijmeme to hlášení, nebo na to přijdeme nějakou vlastní jako detekcí, nebo prostě nějakou investigací, prostě zjistíme, že někde nějaká třeba doména, která je podezřelá, tak tyhle, když o takové doméně víme, ale třeba ještě není ani aktivní, tak my si ji zařadíme do našeho sledování a ve chvíli, kdy se na ní objeví vlastně obsah, tak my se o tom dozvíme, zkoukneme to a pokud se potvrdí, že teda si někdo registroval třeba za účelem toho, aby ji zneužil k phishingu, tak samozřejmě okamžitě jednáme. Potom samozřejmě řešíme, jestli odpovídá definici phishingové stránky, to znamená, jestli to doménové jméno napodobuje nějakou existující adresu nebo obsah webu zjevně prostě napodobuje obsah nějaké stránky, jestli je tam vyžadováno zadání nějakých přihlašovacích údajů. A důležité je, že kontaktujeme vždycky držitele toho napodobovaného obsahu, toho originálního webu a žádáme ho vlastně o informaci, jestli to náhodou není nějaká jeho aktivita. Jo. Je to bohužel jako nutný krok, protože už dvakrát se nám jako za naši historii stalo, že se prostě ukázalo, že ta stránka byla v podstatě jakoby legitimní, jo. Ale naštěstí jako vždycky to bylo asi jakoby za nás v pořádku, jo. Ale jednou to bylo tak, že se na nás obrátila tady v Čechách jedna velká instituce s tím, že to je phishing na její zákazníky. My jsme teda po delší době jako tu stránku, nebo po nějakým dohadování a potom, co ten držitel nereagoval, tu stránku opravdu vyřadili ze zóny a on se následně ozval s tím, že to je affiliate program, který má s tou institucí, takže to jako samozřejmě bylo jako nepříjemný, ale oni na tom, jakoby bylo to jakoby, oni nám potvrdili, oni nám sami vlastně řekli, že to není jejich web, jo. A žádali nás o to, takže jako, tady v tom případě se nemohli nic udělat, ale říkám, proto si to ověřujeme, jestli to náhodou není třeba nějaká spolupráce někoho s někým a tak dále. A druhý důvod je ten, že jsme takhle i jednou vlastně jakoby vyřadili ze zóny phishingovou stránku, kdy to byl vlastně phishing, který si ta instituce sama dělala, jako jo, chtěla otestovat své uživatele, jestli prostě jsou odolní, akorát, že jeden z těch uživatelů byl fakt jako aktivní správným způsobem a nahlásil nám to a my jsme samozřejmě teda docílili vypnutí té stránky, ale ta nebyla teda na CZ doméně, to jsme docílili v zahraničí na komce. Ale povedlo se nám to rychle. A jim se to moc nelíbilo, musím říct. No. Tak, no a v podstatě teda potom kontaktování vlastníka domény, když nám to potvrdí, tak vlastně přichází nějaké finální rozhodnutí bezpečnostního manažera, kterému dodáme všechny podklady, zpracujeme mu nějaký materiál, on se na to podívá, prostě většinou samozřejmě to máme, jako, nebo máme to zpracovaný, takže když už to navrhujeme, tak jsme si tím jistí, že to je phishing a v tu chvíli on nám to vlastně jakoby schválí a celá ta doména se vyřadí ze zóny. Ještě řeknu jednu věc,
ta je dobrá, ještě připomenu na konci, pokud máte u domény ověřený kontakt, tak vás budeme určitě kontaktovat. Nejsme takový střelci, aby jsme takovou doménu vyřadili, protože se dá předpokládat, že když si někdo ověří kontakt u domény přes moje ID a NIA, tak asi jako není takový blázen, aby na tom dobrovolně dělal phishing, takže tam většinou předpokládáme, že to je nějaký hack a že ten samotný držitel o tom jako útoku neví. Jo. Takže tam je ten postup malinko jiný. Tak, vlastně to zrušení domény v podstatě znamená zároveň to, že se spustí vlastně proces ověření držitele té domény, takže vlastně zjišťujeme, jestli opravdu mu to patří. A ta doména, pokud jakoby se ověří ten držitel, že to opravdu jako je ta doména jeho, a pokud zároveň bude ten obsah odstraněn, tak vlastně ta doména bude zařazena zpátky do zóny. Většinou ale popravdě, protože jsou to většinou záměrné útoky, tak jako opravdu dochází k tomu, že ta doména je definitivně zrušená. Je tam odkaz, můžete se podívat, vlastně my zveřejňujeme seznam, je to transparentní, takže my zveřejňujeme seznam domén, které byly vyřazeny ze zóny, takže se tam můžete vlastně i podívat, když by vás to zajímalo. Nicméně zklamu vás, už dlouho jsme žádnou nevyřadili, za chvilku vám povím proč. Dostanu se k statistikám. Tady vidíte, že my ty statistiky děláme teprve od začátku tohoto roku, když to začalo být jako nějaké velké množství. Dohromady jich bylo asi, bylo nám nahlášeno asi, 100, nebo buď jsme zjistili, nebo nám bylo nahlášeno asi 125 domén, jako v CZ doméně, který prostě byly zneužívaný k phishingu. Ve 114 případech se to potvrdilo, ty byly definitivně vyřazený ze zóny, 11 jsme teda nakonec nevyřadili, protože se to tam nepotvrdilo u nich. V podstatě poslední případ, který jsme ale měli od začátku roku jako až doteď, tak byl 16. srpna 2023. Ještě jsem se o tom včera bavil s kolegy a prostě jsme to těm útočníkům tak jako znechutili, že se teda přestěhovali definitivně do zahraničních domén. Takže teď typicky využívají domény, takže to neznamená, že prostě ty věci bohužel zmizly, ale prostě objevují se na doménách, jako jsou to prostě teď věci typu mpsv.sociální.něco.top, jo, a podobně. Jo, přesunuli se prostě do nějakého jiného, do nějakých jiných domén a mám to tam taky v těch potom screenshotech příklady právě zpátku. Takže vám to ukážu. Tady potom můžete vidět jenom tak, jako, jak to je zhruba rozdělený. Nejvíc bylo Ministerstvo práce sociálních věcí, za chvilku vám ty příklady ukážu, Česká správa sociálního zabezpečení, Česká pošta a pak tam byly nějaký zbytkový, ale některý z nich vám ukážu, protože jsou třeba zajímavý nějak. Takže ty příklady phishingu. Tady to byla ta klasika, o tom se mluvilo hodně i v médiích, Česká správa myslím, že to je Česká správa sociálního zabezpečení. A vlastně oni nám vždycky přitom, ty útočníci, využívají toho, co je zrovna aktuální. Takže v tomto případě, protože se hodně jako mluví o problémech s bydlením a splacením za nájmy a tak dále, o podpoře vlastně lidí, kteří si nemůžou dovolit zaplatit bydlení, tak tady to je přesně stránka, která nabízí prostě podporu různým skupinám obyvatelstva s tím, že teda, když tam zadají své přihlašovací údaje do bankovnictví, tak nějakým zázrakem obdrží ten příspěvek. Tady máte zase příklad toho jiné jakoby phishingové nebo jiného phishingu taky. Vlastně, že vaše žádost o vrácení daně za rok 2022 byla zamítnuta, takže samozřejmě Čeky zvědavý, proč ji zamítli, a dozvíte se to na téhle stránce údajně. Když na ní půjdete, dostanete se na web, kde se teda máte přihlásit, a všimněte si, zajímavá věc, přihlásit se můžete jenom bankovní identitou, jo. Nemůžete se přihlásit přes moje ID a podobně. Proč asi, jo? Proč toho útočníka zajímají zrovna banky? Je asi na snadě. Takže vlastně takhle potom skončíte na takovémhle webu. Jiný příklad, zase České správy sociálního zabezpečení, zase přihlášení do e-portálu. Je to pořád ta samá písnička, prostě zase, aby se ty pojištěnci vlastně dostali těm svým penězům. Nejsou to jenom tyhle ty dva příklady. Měli jsme třeba taky phishing na Seznam. Ta správná adresa, jestli nad tím teď přemýšlíte, je login.szn.cz a nikoliv login.szn.cz. Potom jsme měli třeba Českou spořitelnu, opět Česká spořitelna se nějakým záhadným způsobem spojila teda s Českou správou sociálního zabezpečení a začala nabízet až 92 400, abych nelhal, korun českých jako pomoc, když prostě se přihlásíte do jejich stránek. Tohle se mi líbilo hodně, to je totiž, to bych sám chtěl, ale bohužel teda jako jsem to nestihl, byl tam omezený čas.
ale kdo by po tomhle nezatoužil, že jo? Takže jako další možnost vlastně, nebo další typický jako phishing, který zase využívá toho, že nás tady všechny samozřejmě štve, jak to tady jako máme s datama, jak jsou drahý, takže tady byla vynikající možnost získat neomezený datovej tarif za 200 korun měsíčně, to je prostě pecka. Tak. Potom tady jiný zase, tady na tom, tohle je zase ukázka takového toho klasického, kdy ten útočník jenom zamění jedno písmenko, takže to nejsou živé firmy CZ, ale živé firmy CZ, jo. To jsme třeba taky v minulosti měli, že jsme měli místo Airbank, LRBank a tak, jo, takže to, že to snadno, to člověk snadno přehlídne. Tak, no a teď jsem, jak jsem říkal, teď se nám to zase přesouvá do zahraničí, takže teď v pátek kolegové řešili tohle, to už jsou prostě zase phishingy, které jsou na zahraničních doménách, takže tam už zase ten proces prostě bohužel vypadá jinak, tak jenom tady, že opět se nám vrací balíčky, nebo ty nás zase nikdy neopustí balíčky přes Českou poštu, naopak teď před Vánocema se dá očekávat, že toho bude mnohem víc, jo, DHLko a tak dále, zase se to všechno jako znásobí, no a myslím, že poslední, jak to... Poslední tady ještě phishing další zase v zahraničí a zase na ČSOB, taky teď zpátku. Tak a to je rovně všechno, jsem to vzal nějak hopem teda. Takže aspoň budete mít čas na dotazy. Ještě vlastně ne, ještě mám jeden důležitý slide, asi ten nejdůležitější. Jak nám můžete pomoci? Když byste narazili na nějakou podvodnou doménu, tak nám určitě dejte vidět na naši adresu cirt@nic.cz. My se tím budeme zabývat a samozřejmě se pokusíme tu doménu co nejdříve nějakým způsobem eliminovat. Pokud máte doménu, poprosím vás, abyste si fakt pohlídali, abyste na ní měli funkční kontakty. Je to věc, ze kterou jako bojujeme v rámci toho procesu, který jsem vám popisoval, jako docela hodně, protože se nám prostě stává, že nemůžeme toho dotyčního držitele té domény dohnat. A jak jsem říkal, dáváme si na to pozor, aby jsme to úplně jako nesestřelili, když si nejsme jistí, jestli to třeba není nějaká jeho aktivita, takže si vždycky snažíme tu dotyčnou instituci nějakým způsobem dohnat. Jo, takže zkoušíme samozřejmě ty údaje, co máme v registru jako první, když společnost nedoženeme, tak potom postupujeme tím, že se třeba snažíme dohnat, získat jakoby ty kontakty přes nějaké jejich webové stránky a podobně, ale někdy je to problém, protože se třeba dostanete na nějakou obecnou infolinku a tam kolikrát jako vůbec nevědí, co po nich chcete, nebo si myslí, že jim chcete něco prodat a podobně, takže potom je jako problém se dostat někomu kompetentnímu. Takže opravdu si to hlídejte, ti z vás, kteří něco takového mohou ovlivnit, aby jsme se na vás prostě dokázali dostat. Jo. Taky se nám třeba stává, že ten mail třeba funguje, ale vlastně ho tam nikdo nečte na té druhé straně, nikdo jako nekontroluje. Takže opravdu jako nám by to jako dost pomohlo a urychlilo by to ten proces, takže i pro ty zákazníky té vlastně dané instituce by to bylo jako super, že jo, protože my bychom je vlastně ochránili dřív, protože bychom to vlastně stopli dřív, ten phishing. A případně si ověřte u vaší domény držitele z toho důvodu, který jsem říkal, to znamená, když si ověříte držitele a my uvidíme, že ten držitel je ověřený, tak vám tu doménu prostě jen tak nevypneme, ale budeme se vás prostě snažit kontaktovat, aby jsme vlastně... si teda s vámi spíš jako domluvili, co s tím uděláte, protože je nám jasný, že to není záměr, ale že vám to spíš někdo hacknul. Jo. Takže to je ještě tato věc a jestli vás můžu poprosit, prostě mluvte o té problematice to sociálního inženýrství se svým okolím, tam, kde prostě můžete, snažte se lidem vysvětlovat, jak ty věci fungují a prostě, aby prostě všichni ty uživatelé byli opatrní, protože, jak jsem říkal na začátku, je to opravdu, začíná to být jako veliký problém, který zasahuje jako spoustu lidí a to často docela jako nepříjemným způsobem. Takže to je ode mě všechno, já jsem to říkám hopem nějak, ale máte aspoň čas na dotazy, takže jestli vás něco zajímá, určitě se ptejte. To vám samozřejmě nemůžu jako slíbit a říkám, my se snažíme využít ty kontakty, které máme. Nepovede se to, jak jsem říkal, nepovede se to úplně vždy, ale máme docela velkou úspěšnost i u těch zahraničních domén. S tou policií to stejně překvapil, jako to záleží asi na koho narazíte, protože my jako s policií spolupracujeme poměrně běžně a myslím, že ty lidi, kterými my se potkáváme, tak jako tu práci dělají dobře, jo. Překvapuje mě teda, že vás takhle jako odbyli. To jsem fakt překvapený. Dobrý den, vy jste říkal, že v případě českých domén je tím postupem zrušení delegace domény. Přemýšlím, co brání útočníkovi, pokud něco, si tu doménu zaregistrovat ještě jednou. Ona je zrušená, ale není jako zrušená. Ona je jenom vyřazená, ta delegace, ona vlastně v té, jakoby, my pořád evidujeme, nejde znova zaregistrovat, ale není v té zóně jako zařazená. To znamená, my na ní neodpovídáme. Když se na ní někdo zeptá, nedostane tu odpověď. Abych to teda upřesnil. Po 30 dnech se teda zruší, jo, pokud je to, ale oni si ji většinou znova neudělají a vlastně teďko nás teda definitivně, zdá se, nebo na delší dobu asi opustili, no, protože to přestali, myslím, to jako rušili tak rychle, že to pro ně pak nemělo efekt, takže si to právě přesunuli někam jinam. No.
Bych se chtěl zeptat, jak se v rámci webového phishingu tváříte na to, že v podstatě výrobci prohlížečů zmrzačili EVčkový certifikáty, který by tomu velice i bránili? Nerozumím, jak to myslíte. Protože původně EVčkový certifikáty, jakožto největší, nejsilnější certifikáty, jsou důkladně ověřovaný a mývaly zelený řádek. Jo. Takže banky, úřady, všechny tyhle organizace měly EVčkový certifikáty, zelený řádek. A ten EVčkový certifikát autorita někomu jinému jen tak nevydá. A v okamžiku, když by vydala, tak by byl velice jednoduše orgánama činný v trestním řízení dohledatelný. Jo, rozumím, no. No, to není úplně šťastný, no, protože ale otázka je jako popravdě řečeno, ta zkušenost s těmi uživateli je taková, že nevím, jestli by to k něčemu, jestli to vlastně jako prakticky mělo nějaký efekt, jo, že oni to stejně moc jako nerozlišují, jestli prostě, jakým způsobem jsou vlastně připojení. Nejsem si jistý, jako to nedokážu jako úplně posoudit, jo, protože nevím, jak moc těch uživatelé si těchto věcí všímají. Jo. Co mi přišlo dobrý, když vlastně prohlížeče zavedli to, že když dejte, když vůbec jako posíláte něco na stránce, kde žádný certifikát není, kde ten kanál není šifrovaný, že vás to jako upozorní, že zadáváte jako heslo na, vlastně na nebezpečným sajtě. Jo. Ale vzhledem tomu, že dneska ty certifikáty jdou lehce získat bez nějakého většího ověření, tak to vlastně jako trochu ztrácí zase ten efekt. No. Tak pardon, Tomáš Hala byl. Dřív, tak vydržte. Děkuji. Já jsem chtěl reagovat právě na ty EV certifikáty, že ty prohlížeče zrušili to zvýraznění po velmi dlouhých jako, po velmi dlouhých, jako promyšlení a po mnoha studiích, které prokázaly, že skutečně uživatel to nedokáže rozlišovat a nevidí v tom jakoby rozdíl. Takže tomu předcházely opravdu rozsáhlé studie, které prokázaly, že prostě člověk neví, jestli tam má nebo nemá očekávat ten EV certifikát a že ten bezpečnostní přínos se blížil nule. Já bych se chtěl zeptat, jestli tohle řešíte i nějak s platformama, jako třeba Google, nebo kde se objevují reklamy na podvodní weby, protože mně se nedávno stalo, že jsem na YouTube jsem viděl reklamu, která vedla jako na prostě nějaký phishing. Nenapadlo mě teda, že vlastně můžu jako nahlásit tu doménu, aby se to zrušilo, ale nahlásil jsem tu reklamu samotnou a asi po dvou dnech jsem od Google dostal odpověď, prostě vyhodnotili jsme tuto reklamu a neporušuje naše podmínky a nic s tím neuděláme. Tak jestli jako... Ty reklamy nám obvykle nikdo nereportuje, takže no, nemáme moc jako jak. Jo. Kdyby nám někdo nereportoval, tak se asi budeme snažit. Teď vedeme s některými těmi velkými platformami nějaké diskuze, ale není to vyloženě kvůli phishingu, je to spíš kvůli jako závažnějším věcem, jako třeba dětské pornografii, jako nějakým jako takovýmhle jevům, kdy se snažíme právě dohodnout nějaký jednodušší kanály pro hlášení takových věcí. Jo. Ale to je možná dobrý podnět tohle. Děkuju. Nejlepší je samozřejmě obrátit se jakoby přímo třeba na ten hosting, který to provozuje, ale je pravda, že on, nevím, jakým, jako on jako dost často třeba na ty hlášení právě od uživatelů třeba nereflektují, jo. Takže když jim to, proto to často skončí u nás, jo, protože vlastně to někdo přepošle k nám a jako když jim to přece jenom přijde od národního CIRTu, tak to berou jako větší nějakou jako jistotu, že teda opravdu třeba v té dané zemi je to opravdu phishing, jo. Ono totiž problém i v té jazykové bariéře a tak dále, jo, že někdy je to jako pro toho, kdo to má rozhodnout těžký, ale když mu to přijde od nějaký relativní autority, tak spíš jakoby do toho v DNu. Mě by zajímalo, máme vládní CERT, jestli třeba jsou nějaký země, předpokládám, že jo, kde ten CERT třeba není a vůbec tohle neřešej a ty domény nemůžete shazovat. Prosím, jak ten konec otázky byl? Jestli ty domény potom nejde vůbec chodit. Takhle, jestli nemáte jako kontaktovat. My to většinou typicky jako neřešíme přes ty ostatní CIRTy národní a vládní. Jo. My to řešíme už s tou konkrétní sítí nebo s tím hostingem a tak. Jo. Takže většinou není úplně potřeba ta spolupráce. Na ty CIRTy třeba národní, pokud jako v té lokalitě existují, tak se na ně obracíme ve chvíli, kdy tam ta druhá strana nekomunikuje. Jo. Takže potom podobně to funguje i obráceně. Když tady někdo, třeba nějaký ten zahraniční CIRT se obrací na někoho tady, třeba nám to dává do kopie na vědomí, aby jsme věděli, že se tady takováhle věc jako řeší. Ale vlastně obrátí se na nás třeba až ve chvíli, kdy nedostane teda odpověď z té druhé strany. Jo, takže většinou se obracíme na ten hosting a s tím CIRTem to řešíme, až když je jako vlastně, je to takový jakoby další level. Už nemůžu. Já se nám chci zeptat, jestli spolupracujete s antivirovými výrobcema, protože tam dost často u samozřejmě jiných platform to tu chybu jako typu, že ta stránka podvodná už jako ví. Dá se říct, že hned, že ten uživatel se tam jako nevykliká.
Rozumím. No, vím, že kolegové, teď bych nechtěl úplně jako to, ale vím, že kolegové mají nějakou úpravu v tom našem tiketovacím systému, která jim umožňuje to některým antivirovým společnostem hlásit. Ale vlastně jako to dojednání nešlo úplně přeze mě. Myslím, že tam je Avast a nevím, kdo ještě, ale prostě někam se ty informace jako posílají, předávají. Jo, nezůstává to jenom u nás, ale obráceně, že by někdo jako to dával nám z těch výrobců, o tom nevím. Nebo z těch jako co prostě vydávají antivirinu. Dobrý, tak vám děkuju. Pavlovi taky děkuju. Tak jo, děkuju. Děkuju.